zlata. Je tady někdo s náma? Není. Můžeš nám říct svoje jméno? Petr? Já jsem slyšel Petr. No taky. Můžeš zopakovat něčí jméno? Jsme tady tři, můžeš nám říct, jak se jmenujem? Můžeš nám říct svoje jméno, jak se jmenuješ ty? Kolik vás tady je? Je tady někdo, kdo tady zemřel? Co jsi tam dala? Taky? Je tady někdo s náma, kdo tady zemřel na tom hradě? Jak se jmenuje? Chceme jenom komunikovat. Nepřišli jsme nikomu ubližovat. Můžeš se nám nějakým způsobem projevit? Co se stalo? Tam něco vyklo. Ale to je až ten... No? No mluv, my tě posloucháme. Taky jsem nešel. Kolik vás tady je? To mě přišlo a krádej, jo. No. To se přišlo. No, musím to zopakovat, prosím. Kteří? Vadíme ti tady? Jestli ti tady vadíme, tak nám dej znamení nějaký. Možná to neznamení.
Já ne, to je. No taky ne. Mohl bys na to zopakovat? Ale to dobré, dobré. Dobrá energie. Je tady s náma jedna žena. Můžeš vyslovit její jméno? Co to bylo? To bylo jakoby dětské něco. No, jaký dítě, no. Chceš komunikovat se ženou? Můžeš vyslovit její jméno? Mohli byste říct, jak se jmenuju? Vzadu, slyšela jsem dobře, mohl bych se to prosím zopakovat? Jdi dozadu. Jo. Zopakuj, že to neslyšel. Slyšel jsi, jo? Máme jít za tebou dozadu. Zase tam něco bylo. Tam furt něco lupé, jako kdyby tam někdo přešlapoval. Mohl by se tam ukázat. Můžete se nějak zvukově projevit, prosím? To mi došepal, šeptal, slyšel jsi to? Šepot. Nemusíš šeptat, můžeš na hlas mluvit. To je dobré, ne? Co to bylo? A to bylo rádio. Zase takový zvláštní hlas. Takový ale vystrašený jakoby. No. Práv? No. Já nevím, jako může tady asi nevolat. Takže bych to musel skákat, jako všude je práv, jo. Ale to bude tak, to je asi dvě, co to má zvěstí. Jsem tady vítal, no. Kde mám dát ten spiritbox? Spiritbox, ten diktafon. No. Tak zapínám, jo? Ježišmar, to nechci zapínat. Tak. Nahráváme. Takže ho nechám tady, jo? Pokládám.
večer. Dobrý večer. Vidíš, tady jsi Renata. A jo. A on je tady. Tak už řekni, že jsem přiblížit. Máš ho po levý ruce. Aha, levá, tady. Na druhou. Tak je na druhý. Jsou tam dva. Mhm. Skočili tam dva. Dobrý večer. Jdu jo, k ním. Zmizel. Ne, už zmizel. Je tady někdo s náma? Můžeš se nám prosím tě ukázat na tu kameru? Teď jsme tě tady viděli. Neboj, nepřišli jsme ubližovat. Když tak se mě dotkni, ale zůstal si tady. Můžeš se nějak projevit? Zvukově. Nebo se nám můžeš ukázat na kameru? Nebo za náma na schodech leží takový přístroj, můžeš se ho dotknout. Vzít si z něj energii. Je tam. Máš ho za sebou. A to je nějaký dítě, viděla? Je to malý. Uhum. To tady bylo minule taky. Ahoj. Teď se ho vyplašila. Aha. Jak se zotočila, tak a už ho máš zase před sebou. Jo? Ne, teď to chytlo tebe. Můžeš se nám prosím tě ještě ukázat? Neboj se. Já tu mám autíčko pro tebe. Mám ho tu nechat? Ale máš ho za sebou. Předevnou ho za mnou. Já to teď moc dobře nevidím. Spíš před mě to přijde. No, před sebou je. Přímo před obličejem ho máš. Tohle je Renča, že jo? Mm-hmm. A ten pecek je tady. Ups, je pryč. Můžeš se nám ještě ukázat, kolik vás tady je? Jste tady tři? Já jsem ten, co... Teď... Ne, ale vidíš, jo? Teď jsem si šel tady z rohu. Mm-hmm. Jestli chceš autíčko, hračku, no tady nechat, tak dej najevo, kývni rukou, hlavou, zamávej na nás. Co? Chceš tu hračku nechat? Dělá něco? Ne, teď jsem koukal na druhou stranu, moment. Můžeš se nám ještě ukázat, prosím tě? Mám ti nechat tu hračku tady? To je asi Renčo, to je Renčo. Uh-huh. Mám ti nechat tu hračku? Tam je takový přístroj na schodech. Zkus ho dotknout. Svítí zeleně, vem si z něj energii. Můžeme spolu komunikovat přes ten přístroj. Zkus ho rozsvítit. Oranžově nebo červeně, podle toho, kolik máš síly. Takže ten diktafon nebude brát jenom její hlasy. No její. Je vás tady víc? Můžeš s náma, prosím? Co se děje? Slyšíš to? To bude asi komár. Můžeš s náma komunikovat? No, ukazuješ, ty jsi lezl, nebo jsi ukazoval něco? Co po nás chceš? Je vás tady víc? Můžete se nám ukázat všichni?
Víme, že jste tady tři. Můžete se nám ukázat na kameru?
Mohl bys se ukázat, kam máme jít? Kdyby byl, jak ty letci dělají, ne ty pohyby. Mm-hmm. Víš, jako? Mm-hmm. Nebo spadnul, byl zbytej. Tancově, tancuje. A zase. Můžeš se nám ještě ukázat, prosím tě, na tu kameru? Jsi tady sám, nebo je vás tady je víc? Nahoru. Takže půjdeme nahoru, jo? To není nějaký velký. Mhm. Tak dobře, tak jo, tak. Teď jsem tady a teď je tam. Tak dobře, půjdeme nahoru. Ještě se vrátíme. Dole. Dívej další. Vidíme vás na kameře. Vadíme vám tady. Jestli máme vodej, tak nám dej nějaký znamení. Kolik vás tady je? Můžete se nám ukázat všichni na kameru? Jste tady dva nebo tři? Podívej, je zvázaný. Podívej, zase tam. Je na stropě. Pardon. To je ten výtah, ty podívej se. To máme jít nahoru, jo, Lenka, to ješ. Jdeme nahoru. Jdeme ze sklepa nahoru, jo. Je tam. Seš sám, nebo tady seš s maminkou? Chcete mít takové praskání, že jo? Za tebou. Hele, jako kdyby boxoval, tyvo, nebo něco takového. Zkoušel. Můžeš se nám ukázat ještě jednou na kameru? Nechceš nám říct, jestli chceš tu hračku? Co? Kolik vás tady je? Můžete se nám ukázat na kameru, prosím? Je vás tady víc než dva? Je vás tady víc než dva, můžeš se nám ukázat na kameru? Je tady někdo s tebou? Jestli ano, tak zkus zvednout ruku. Můžeš to pro nás udělat? Jo. Jako nahoru? Uh-huh. Máme jít nahoru? Ukazuje kříž, jako kdyby něco... Uh-huh. Jako kdyby něco ukazoval. Kdyby šermoval, tyjo, nebo něco i takového. Nebo nějaké znaky, jako by. V tom rohu? Jo, teď jsem to slyšel. Ale to tam je zase něco dobu. Luplo, tyjo, no. Je vás tady víc? Nebo seš tady sám? Ukaž se nám, prosím tě. Kam máme jít? Dozadu? Dopředu? Něco ukazuje, viď? No. Vadíme ti tady? Slyšel? Na schodech je takový přístroj, svítí zeleně. Zkus se ho dotknout. Jestli ti tady vadíme, tak nám zkus zablikat na ten přístroj. Můžeš se nám ještě jednou ukázat? Je nejdobrý vzduch, tyjo, úplně to. Takový hnus. Ale. Zase zmizel.
Si s náma hraješ, nebo co? Já se nemusíš bát, my jsme ti nepřišli ubližovat. Ale to sami chceme po tobě. Máme jít ven? Jako bychom měli odejít? Půjdeme, ale chceme se od tebe něco dozvědět. Něco za něco. Kolik vás tady je? Jo, nahrávám. Můžete se nám ukázat všichni, kdo tady jste? Kolik vás tady je? Míša drží takový přístroj v ruce. Zkus se ho dotknout. Běž tomu přístroji. Dotkni se ho. Hele, to není Michal. Ne. To bylo na druhé straně. To bylo tady někde. Ale znova. Vidíš, protože Michal drží K2 tady. A... ty nás chceš vyhodit? My nepůjdeme odtaď, dokud se nedozvíme od tebe, co chceme vědět. Jseš tady sám? Nebo je vás tady víc? Můžete se nám ukázat? Dotkni se toho přístroje, co drží Míša v ruce. Můžeš nám dát znamení přes ten přístroj. A ten přístroj nám můžeš zablikat. Můžeme komunikovat s Kopolu přes ten přístroj. Neboj se toho přístroje, běž k němu. My víme, že jsi tady s náma, my tě vidíme. Jak byl ve vzduchu. Běž k tomu přístroji, vem si z něj energii. Aby jsme spolu mohli komunikovat. Můžeš nám říct, kdo jsi? Zemřel jsi na tomhle hradě? Nebo tě tady někdo zabil? Už se zjevuje tady v tý, na této straně. Naproti Michala. No tady byl taky naproti tobě furt. Tady něco slyšet furt? Běž k tomu přístroj a vem si z něj energii. A můžeme spolu komunikovat. Můžeš nám říct, kdo jsi? A pěkně nahlas, máme tam další přístroj, který to natáčí. Můžeš k němu přijít něco říct? Můžeš nám říct, jestli seš švédský voják, nebo český voják, německý. Nebo kdo jsi? Vidíš a zas. Zas. Vyskou se. Běž k tomu přístroji, vem si z něj energii, neboj se. Dotkni se ho, jenom se ho dotkni. Prosím. To je Míša, on ti neublíží, neboj se. Běž k tomu přístroji. Musí nás asi oťukávat jenom. Mám něco zkoušet. Můžeš.